Jak často cvičím? Většinou cvičím každý den a snažím se 3 až 4 hodiny denně prostě věnovat svýmu tělu. To je složitá otázka, protože já jsem první zápasy měl v kickboxu a v karate a to mi bylo nějakých 17-18 roků, dokonce i mladší jsem byl. No a takže když si vezmu, že teď mi je 42, tak je to asi 24 let. No. Box je sice hezký, jeden z nejhezčích sportů, ale přesně finance v něm nejsou a je to velký problém. Další věc je, mě bavilo boxovat, ale neměl jsem nikdy moc ambice být mistrem republiky nebo mistrem světa. Spíš jsem to dělal proto, abych měl tu fyzičku a to porno, když to řeknu hnusně, mě vydělávalo fakt hodně peněz, takže pro mě byla jasná volba porno. Tak určitě je lepší sex, ale ten box je takový, je to prostě zajímavý. Je to adrenalin, je to fyzický, psychický vypětí, je to takový, je to prostě jiný. Každý má svoje. Já bych řekl, že má to hodně společného a hodně adrenalinový. 21 sekund i s 10sekundovým počítáním. To bylo v amatérech a bylo to vlastně už před spoustou let. No. Myslím si, že to tělo, vlastně ten sex je stejný trénink. Teď samozřejmě záleží, jak dlouho se souloží. Když se souloží 7 minut, tak to nestihne ani to tělo zareagovat, ale když budete souložit 1,5 hodiny, 2 hodiny, tak zapojujete vlastně veškerý svaly a myslím si, že to má kladný vliv na nejenom postavu, ale přesně na srdce, na cévy, takže potom to tělo je daleko zdravější. Mně je sympatická na to, že je 19 roků, tak to má docela v hlavě srovnaný. Dělá si dobře ten marketing. Myslím si, že když u toho ještě nějaký pátek vydrží a bude se snažit dál, tak má jedna z mála možností dosáhnout nějakého světového úspěchu. No. Částečně ano, za druhý mě se líbil ten námět, protože vlastně je to maurský tetování a je to vlastně tetování, že zahání zlé duchy. Takže tohle tetování je pro mě taková jakoby symbolika, ale je to i o tom, že ten Mike Tyson se mně opravdu líbí, líbil se mi jeho život a já už to mám hodně dlouho, takže dneska už to má spousta lidí, ale v té době jsem byl jediný a to mě bavilo. Bicák je zrovna jeden z nejhorších svalů, který může být, protože ten zpomaluje ten úder. A většinou právě, když poznáte někoho, kdo má ohromný bicáky, tak vlastně neumí moc boxovat. Ale já samozřejmě izolovaný bicepsy v posilovně, nejlepší cvik na velkou ruku. No. I když objem dělá triceps, ne biceps. Mě už to přestalo bavit a myslím si, že jsem odešel ve správný čas, že vlastně dneska už to porno je to přehlcíno, na tom internetu to je spousta zdarma a ta kvalita toho porna šla strašně dolů. A málo kdo dneska natočí fakt kvalitní porno nebo něčím zajímavý porno, i když teď jsem třeba dostal pod free videa zajímavou upoutávku, jakový porno horor a půjde to teďkom vlastně do distribuce a to se mně opravdu líbilo, ale většinou to jsou už takový všechno jednoduché věci, pokud možno co nejlevnějc natočený a je to takový o ničem. No.